Roman Janoušek. Pražský kmotr, šedá eminence, která díky svým známostem ovlivňuje pražský územní plán, obchody s obecními byty a výběrová řízení. Pokouší se také ovlivňovat celostátní politiku, ať už prostřednictvím svých lidí v politických stranách nebo v klíčových státních podnicích. Při řízení v opilosti srazil vietnamskou ženu, od nehody ujel a nepřišel o řidičský průkaz. Stále není ve vězení. Pavel Bém. Bývalý pražský primátor, díky němuž se stala Praha symbolem korupčního jednání a prorůstání politiky a biznesu. Jako primátor stihl vyšplhat na nejvyšší vrcholy všech 7 kontinentů. Jeho největším trhákem je kauza úplně zbytečné Opencard, za kterou Praha zaplatila téměř 1 000 000 000 korun. Snažil se o post předsedy ODS, v současné době je poslancem, stále není ve vězení. Nazdar. Ahoj cestovateli. Dobré. Můžu ti tak říkat? No, pro mě, za mě. Vy asi takhle mezi sebou říkáte, tak, ne? Aby ne, ne. Jak bylo na K2? Měli jste hezké počasí? Ale tak počasí vyšlo, bylo perfektní, jako to ti budu povídat, ale... Nebo promiň, že ti tykám, co vám budu povídat. Ale ten vzduch, tam je to trošku horší, špatně se tam dechá, no. Dole se dechá lépe teda. Mně se líbí, že ty ukradené peníze investuješ do zážitků. Třeba pokud vím, taková expedice na K2 stojí několik milionů. Ty nejsi takový materialista jako tady Mazánek. Ten investoval ty peníze do vily za 100 milionů v Podolí. Mimochodem, vítej, Mazánku. Dobrý den. A vítejte také vy, diváci. Dnes jsme si pro vás do studia pozvali elitu mezi pražskými šmejdy. Tak pánové, pojďme na vás. Vaše oboustranně výhodné přátelství začalo v 90. letech v Paláci Blaník, kde Mazánek pořádal protidrogové přednášky a cestovatel tam přednášel co by expert. Zlatý časy. V roce 93 až 96 bylo ze státního rozpočtu vynaložilo 500 milionů na protidrogovou prevenci. Z nichž většina šla do firmy Media Kultur, což byla tvoje firma, Mazánku. No a drogy, no, drogy jsou špatné, neměli byste je brát. Do hlavy se mi dere přísloví o kovářově kobyle. Co bys mi k tomu řekl, cestovateli? No tak, to asi zřejmě narážíte na ten můj případek. To bylo tenkrát, no, jsem vezl tehdejší svoji přítelkyni na potrat milenku Moniku, hezkou, mimochodem moc hezkou. A myslel jsem si, že platí stejná pravidla, jako když vezete ženu, no, prostě na porod. A jsem moc nečekal, že, což mi došlo teda za chvilku, že policajti mi odvedli řidičák, že nesmím řídit pod vlivem. Dnes už to vím, dnes už bych si zavolal taxíka nebo kamarádovi, že? Nebo bys použil kondo. No. A co mi řekneš tomu případu tady Mazánka? Jo, Romča, no tak to je jako, to jsme přednášeli v těch 90. letech a to je doba už dlouhá, to už se leco člověku z hlavy vykouří. Chápu. Přesně, a navíc mi tam ta opice žlutá skočila potom to sama. Tak to bychom měli vztahy na začátku 90. let a pojďme se podívat dál. V roce 2000 se stal Pavel Bém primátorem Prahy 6 a jako zprostředkovatele prodeje obecních bytů vybral firmy spřízněné s Romanem Janouškem. Strojexport a Navatip. To bychom mohli označit za první velký společný biznis. Pravéžně, ale začínají s nástupem cestovatele na post primátora Prahy v roce 2002. Pojďme si poslechnout, jak Mazánek ovlivňoval územní plán. Valná hromada dopravního podniku. Ano. Jedna chtěl odprodat areál bývalých garáží Davidce. Ano, ano, to je v pořádku. A pak chtějí tady nějak... Kvalitní. Ano, a pak chtějí tady dělat výstavba na stanici metra Palmovka. Ano. A to je neuvěřitelná... Jo, jo, a to je v pořádku taky, ale. Jo. To je taky v pořádku, to, a to chtěl Pavel, aby se to dala, jakoby, to je Jilkovina průser. No a to je šílený, tady, no, prosím tebe, tady jsou... Tady... Prosím tě, tak zavři oko. Jo, a tady je smlouva na 99 let. Další... To není, ne, to není, to byla smlouva na 99 let a teďko to je prodej. To je ono, ne? No, to tady není, tady se schvaluje realizace projektů. No, a zavolím Martinovi Dvořákovi. Ale je to v pořádku, nebo Steinerovi. Dobře, no, Ruda o tom ví. Ví o tom, no, ví o tom. Jo, tak já mu to skvěle do něj ťuknu jenom. Chcete k tomu někdo z vás něco dodat? To bude ty zlatý časy, právě ty zlatý časy. To je ono. Nic víc tomu nedodáte? Není potřeba. Takže zdroj příjmu je jasný, manipulování s územním plánem, ale pak se do toho začali montovat ti otravní novináři. Máte recht? Bylo nutné je spacifikovat. A od toho tady byl právě Kolibřík. Prosím, režii.
Naší redakci se bohužel nepodařilo získat originální nahrávky. Proto jsme přistoupili k rekonstrukci z psaného přepisu. Dobrý den, pane primátore. Já se poseru. Jsem neskutečným způsobem nasraný. Už mě ty novináři lezou na nervy, opravdu. To se ti neděje. Už mě to opravdu sere. Tak s tím něco kurva udělejte. Teď mě tady zkoušej s prominutím nějaký idioti znovu. Já to nechápu. Kladu mi otázky typu, jestli když jsem si byl 4 roky za 4 vteřiny, nebo já nevím za dlouho, tak jestli to není podvod na voličích prostě. Takový skurvený otázky mě kladou. Nova. Televize Nova. Zpravodajství, jo. Já nevím, jestli je to zpravodajství, ale už na to opravdu nemám nervy. Už mě to sere tohleto kurně. Tak jestli to máme nějakým způsobem jako orchestrovat, tak to dělejme pro boha. Tak já tam zavolám. A to by mě, Kolibříku, zajímalo, jak jsi docílil, aby novináři psali a odvysílali pravdu. No tak jasný, že tady flaška nebo kafe to nevyřeší, že jo. To chce nějakou lepší dovolenou, nějaký hodinky. Víš, třeba takový ten Sochor, víš, tomu jsem musel se dobře platit, jsem trafik. Mluvčí Prahy 4, ty vole, to byla fuška tenkrát. Ty vole, já byl nasranej, ty vole. Matky mediální, vole! No tak pánové, se tady snad nebudem urážet. Asistent. Jo! Jdeme dál. Příjem byl zajištěn, mediální obraz byl slovy klasika pořešený, ale jak se zdá, potom se začala rovina naklánět. Po neúspěšné kandidatuře na předsedu ODS se provelila kauza Opencard a začalo se veřejně mluvit o nepravostech na pražském magistrátu. Navíc Kolibřík na jaře srazil nevinnou ženu a z šedé eminence je rázem kmotr. Hlas lidu se ozval. Pánové, kde se stala chyba? No, já už si tenkrát maloval. Jsem si říkal, když jsem dal Everest, dám předsedu, dám premiéra, možná dám i hrad. Ale lidská chamtivost, to je obrovská a nenasytná. S tím nic neuděláš. Dal jsem jim nějaký měsíční paušál, nějaký procenta z obchodu, oni na mě vytáhli tu kartu a bylo to rázem v řiti. To se nedá orchestrovat, to se nedá. Nedá! Mě tam ta kráva běhala sama, no. To neviděl jsem úplně moc. To se pak člověk začíná si přemýšlel o tom, jestli se to děje náhodou, nebo jestli někdo netá za nitky, že? Začal jsi přemýšlet o Bohu? On to prde, to spíš o hrdličku. No, pánové, koukám na šmejdometry, málo mi nestačí obrazovka. Pojďme zkusit rubriku Dobrý skutek. Třeba vám pomůže. Tak Kolombo, co jsi udělal v poslední době za dobrý skutek? No já jsem teďkon posílal 15 milionů společnosti Českovětomského státovství. To je nějak neště. Co je na tom vtipného, cestovateli? Co jsi udělal ty? No tak já jsem položil velkou kytici na Kapleckého hrob. Velice vtipné, asistent. Tak jak koukám, tak ani rubrika Dobrý skutek vám nepomohla. Pojďme se raději vrátit těm odposlechům. Ten slavný malej Mazánku. To znamená telefon, který nelze odposlouchávat, je to tak? Přesně tak. Máš ho u sebe? Mám. Ukaž. Můžu ho půjčit? Ne, v žádném případě. V žádném případě. Asistent. Pěkná věcička. Už si zavoláme, ne? Ne, nikam nevolejte určitě. Ne? Mám zavolat asistenta? Ne. Tak, koho tady máme? Mocnář, násuska, Kikina? Ne, Kikinu ne. Zkusíme Kikinu. No ahoj, kocoulku. Já jsem ti říkal, ať nevoláš přes den. Já mám teď autogramiádu. Jo, tak to jsi ty. Jen počkej, šmejde. Na tebe taky dojde řada. Pojďme se podívat na výsledek hlasování. No pánové, vy máte tedy štěstí. Tak aspoň na ruku. Děkuji za návštěvu a příště už vás doufám uvidíme za mřížemi. Naschledanou. Naschledanou.